Ahoj, nový rok je čas, kdy všichni kupují ohňostroje a petardy, aby je mohli odpalovat. Aspoň každý chápe, že to není úplně bezpečné. Ale málo kdo ví, co se může stát, když silvestrovská petarda nějak vybuchne v nesprávných rukách. Pro toto video jsme nakoupili několik různých petard, abychom v ruce odpálili ne jednu, ale hned několik petard. Počínaje tou nejmenší až po největší petardu. Protože ale nemáme tolik rukou jako petard a chceme je odpalovat, budeme se jich muset vyrobit víc. K tomu budeme potřebovat takovouto hromádku kostí. Hádejte, kdo snědl všechno to maso, které na nich bylo. Dále jsme koupili spoustu obyčejné želatiny. Musíme ji odměřit a naředit vodou v poměru 30% z želatiny na 70% vody. Vodu je třeba ohřát k varu, nalít do nádoby a do již ohřáté vody dát trochu želatiny, ne naopak. Obecně platí, že po 20 minutách se želatina rozpustí. Vezmeme si obyčejné lékařské rukavice a namažeme je zevnitř silikonem nebo jiným olejem. Vybereme kosti podle velikosti a prsty vložíme do rukavic. Nyní je třeba rukavici téměř úplně naplnit želatinou. Pak zavřeme její díru. Tento postup jsme provedli s 5 rukavicemi a vše jsme nechali na noc vychladnout. Počkáme do rána a rukavici sundáme. Je to téměř skutečná ruka s těmi nejskutečnějšími kostmi. Želatina ze všeho nejvíc simuluje hustotu lidské kůže a svalů, takže dosáhneme velmi realistických výsledků. Pomocí klacku od koštěte a drátu rychle vyrobíme super držák na želatinové ruce. A rychle jdeme do lesa uspořádat doslova rozchodovou show. Při hledání nejlepšího místa jsme narazili na mítinu, kterou někdo z nějakého důvodu posekal a rozházel kořeny. Na jejím okraji stála malá dřevěná věžička a na ní budka. Nechápal jsem, co to je. Šli jsme nahoru, abychom se dostali dovnitř, ale už jsme pochopili, že je to lovecká věž. Lovci tu sedí a čekají na zvěř. Pak otevřou speciální okno a střílejí na svou kořist. Dobře, trochu jsme se nechali unést. Vezmeme klacek a zapíchneme ho do země. Vyndáme model ruky a sundáme rukavici, která také hrála ochrannou roli při transportu. Takže, natáhneme ruku na tyč a je čas na petardy. Nejdříve si v ruce odpálíme jednu takovou malinkou. Jen se podívejte, jak je malá. Víme, že její šedá zápalnice hoří hodně rychle. Proto k ní přiložíme zelenou, abychom měli aspoň trochu času uniknout. Upevníme si ji mezi prsty. Zapálíme ji. A vybouchla. Protože je petarda malá, je to sotva viditelné. My si žádného poškození nevšimneme, ale u člověka by to určitě bolelo. Kůže byla lehce poškozená a došlo by k popálení. Nyní vezmeme větší stuhu a vyjmeme z ní větší petardu. Zde již máme připravený zelený knot. Opět jej vložíme mezi prsty a zapálíme. Oh, prostě se zatřásli, už to bylo hlasitější. Jen se podívejte, kus kůže byl utržen a poškození svalů dosáhlo téměř kosti. Dále si vezmeme už celkem slušnou petardu a soudě podle nápisu je vyrobena v Rusku. Tak se pojďme podívat na ruskou sílu. Opět ji umístíme mezi prsty, zapálíme ji. Cože? Podívejte se, co se stalo s prstem. Ohnul se. A neohnul se kvůli zničení želatiny. Ale petarda prostě zlomila kost na dvě části. Mám strach, jen si představte, jak by vypadal lidský prst.
Petardy jsou velmi nebezpečné. Posíláme tuto ruku na ošetřovnu, aby prst přišili. Přiložíme novou ruku. Vezmeme další petardu, která už je velká skoro jako váš prst, a uvidíme, co dokáže. Zapálíme ji. Páni, ku podivu jsou prsty na svém místě. I když je zde vážnější poškození měkkých tkání, ale po zhlédnutí zpomaleného záběru, vidíme, jak exploze ohnula malíček ruky. Zdá se mi, že to je 100% zlomenina. Malíček, už teď se bojím pokračovat. Nyní vezmeme takovouto petardu. Je poměrně velká, ale říká se, že z ní nejdřív jde kouř a pak až dochází k výbuchu. Takže od ní neočekáváme zvlášť silný výbuch. Neboť část jejího vnitřního prostoru je vyplněna kouřovým střelným prachem. Ale najednou, je to jako bomba. No počkat, kde je ta ruka? Vznesl se jen oblak kouře. A ruka odpadla. Dva prsty byly pryč. Dokonce i kousek dlaně byl utržený. Tak tohle jsou pokusy. Přihlaste se k odběru kanálu, abyste nepropásli následující video. A pokud vám taková petarda vybuchne v ruce, zaručeně máte minus dva prsty. To chcete? Dobrá, teď vyměníme ruku za novou a vezmeme velkou petardu s nápisem Titan. Podle všeho by měla být opravdu mocná. Obmotali jsme ji lepící páskou, protože jsme ji nemohli protáhnout mezi prsty. Uvidíme, co to dokáže. Páni, zvoní mi v uších. Takže na klacku není ruka, ale je... leží metr od něj. Nebo spíš její část. O můj bože, ruka je rozsekaná na kousky, kosti jen roztříštěné. Vypadá to, jako by vybouchl granát, ne petarda. A teď už chápeme, že petardy jsou jiné. Není to jenom bezpečná pyrotechnika. Je to jedna z nejnebezpečnějších zábav. V honbě za adrenalinem se můžete popálit, poškodit si kůži, nebo dokonce přijít o prsty. Neměli byste za ně utrácet peníze a riskovat. Lepší je si koupit něco chutného nebo zdravého. Něco, co vám dodá radost do života bez rizika, že se zraníte nebo přijdete o končetinu. A my plašíme všechna zvířata. Balíme to a odcházíme při západu slunce. Pokud nejste přihlášeni k odběru kanálu, můžete tak učinit právě teď, aby vám neuniklo následující zajímavé video.